Eurozóna je značně předlužená. Je to ostatně i důvod, proč má být tento evropský stabilizační mechanismus zaveden. Jsou to dluhy nemocné. Dovolím si tvrdit, že my všichni se zde snažíme nežít na dluh a přesto jsou nám tyto dluhy vytvářeny. Nyní nám má být vytvořen nový dluh ve výši 25 000 korun na osobu. Možná i to je ten důvod, proč zde někteří z nás chybí, asi jsou v práci a už se snaží na ten dluh vydělat. Nicméně Evropská unie často říká, že se jedná o odluhy veřejných financí, odluhy jednotlivých států, ale velice často zapomíná na to, že ona je do značné míry původcem těchto dluhů právě svou dotační politikou, která velice často říká, že je nutné, v případě, že člověk chce využít dotace Evropské unie, musí polovinu zaplatit ze svého, polovinu z dotací a většinou se investuje do naprosto nesmyslných věcí a kvůli tomu se jednotlivé obce, kraje i státy zbytečně zadlužují. Já jsem teď o víkendu navštívil malou obec, s dětma jsme chtěli udělat si takový malý turistický výlet. Přijeli jsme do obce, kde byl ve středu na náměstí rybník, kolem domky všechny měly propadané střechy, všude nápisy zákaz vstupu a jenom jeden jediný dům byl na náměstí opravený. Šel jsem se na něj podívat, jednalo se o budovu radnice a na ní byl malá cedulka zaplaceno z peněz Evropské unie a ten dotační titul zněl asi tak, že to bylo, že obecní úřad a knihovna je opravena z toho důvodu, aby se podpořil turistický ruch v okolí této obce, což mě velice potěšilo, takže jsme si s rodinou dvakrát obešli obecní úřad místní, jako správní turisté, pravděpodobně asi po nás přijeli nějaký jiní turisti, kteří si půjčili knížky v místní knihovně, dotované z peněz Evropské unie na podporu turismu. No a tím této obci vznikl obrovský dluh, nyní bude splácet obecní úřad, bude splácet knihovnu a nekoupí si už nic jiného. A myslím si, že takto účelově vázané dotace jsou právě tou cestou do pekel, která zavádí to zbytečné předlužení, které nejsme schopni splácet, protože každý ví, že obecní úřad nám nic nevydělá a knihovna si také těžko. A z čeho potom ty dluhy splácet, když ta investice sama o sobě nic nevydělá? Proto dluhy, které v současné době v Evropské unii tvoří ten největší problém, bychom neměli nazývat jako dluhy jednotlivých států. Jsou to všechno dluhy, které nám zavinila Evropská unie.